Tak čau kuchařice, já vás zdravím u dalšího videa u Jirka v kuchyni, 6, 7, nevím, docela dost, co už. A kdo mě sledujete celou dobu, tak vám chci poděkovat. A dneska si uděláme, já tady mám jahůdky a nechci, aby se zkazily, protože nestačíme jakoby ujídat. A uděláme si takový, mi napadlo, takový jakoby dezertík, svačinku takovou. Jo, takže tvaroh měkký, přidáme tam jogurt. Lepší by byla zakysaná smetana, ale tu nemám. Dělám z toho, co jdu dal. No a pak v dalším videu si uděláme zase, budu dělat oběd, to, ale až v dalším videu. Takže asi prostě tohle je jednoduchý, já vím, zase to bude krátký, ale to druhý bude určitě další hůlky. Tak, takhle jsem si připravila, já mám totiž, buď mám velký skleničky, anebo malinký a jednu ještě mám u mamky. Ale nějak to uděláme. Takže asi než si rozmixujeme ty jahody s cukrem, lepší je hnědej cukr, ten já už nemám. Tak dáme takhle kolik cukru, jak kdo rád sladíte. A rozjedu si to tyčákem. Mě tady padají osí hnízda. Ježiš, to už zase bude na chvíli Vánoce. Tak, ty jahůdky si rozjedem. Je to jednoduchý, já se na to vidíte, tak. No tak, jo. Budu ohozená. Ale uděláme po dlouhý době asi jednu věc. Se vám určitě potom stejská. Vezmeme si naší zástěrku. Ať nejsem celá od jahod. Tak, a jeden. No to moc nebude. Vy mě tam nechte kousky, jo? Tak, to úplně stačí. Kašek je to. Jo, sladký je to dost. Do grudka. Chtěla jsem dělat původně lívance s kahudou, ale nechce se mi stát u té plotny. Takže, potom, čeho budete mít víc, tak začneme tím dávat do spod. No a vemete si nějaký tvaroh, já mám ten velký a už je třeba ho sdělat. Ježišmarja, dneska se mi nedaří, všechno mi tu lítá, stříká. No a dáme k tomu i ten bílý jogurt, ono to tak jakoby osvěží. Já teda kupu bílej sladký, no ale. A ještě bych k tomu možná k tomu tvarohu přidala klidně vanilkový cukr. No, uvidíme, jak to bude. Já jsem si tuhle koupila tvaroh, že udělám buchty tvarohový. Tak se na ně nedostal čas. Tak. To je trošku tekutější. A našleháme si ho, ať je to jemnější. Asi. No, taky to samozřejmě osvaďte. Je, a já jsem si nenechala jahůdky na ozdobu, to jsem blbec. Prosím vás, nechte si jahůdky na ozdobu. No. To je zase to moje hra. Já vás chvíli stopnu, já budu hledat vanilkový cukr, doufám, že ho mám.
Našla jsem poslední, ještě že tam byl. Buď ho můžete dát do těch jahod, nebo do toho tvarohu. V tom tvarohu asi moc zná nebude, že ho málo, možná by chtěli dva. Ale nám to co, nevadí. A ještě tam malinko, klidně mlíčka. Ať je to. Pamatujete si ve škole, takový ten šlehaný tvaroh. To byla bomba. Tak, osladíme. A jdeme míchat. Já tohle asi vemu metlama. Asi jo. To je asi lepší. Než tím ponorňákem. Tak. No, rozmixujem a budem to dávat. Snad to je první, já jsem si to vymyslela, takže to bude premiéra. Úplně rychlovka. To je dobrý. A dnes se to ještě malinko osladit. Ale tak. Trošku. No a když dobře ten zakysanou smetanu místo toho, tak si myslím, že když vyšleháte šlehačku, a smícháte to s tím, tak toho bude ještě víc a bude to jemnější. Takže si myslím, že toho se taky když tak bát nemusíte. Tak, kaš. Jo, je to dobrý. No a máte ono, to, dáte to pak ještě do ledničky, že jo? A takhle, když je horko. Dobrá sváča. Tak. Vezmeme si více a toho, čeho máte víc, tak tím bych asi začala. Já mám takové malé skleničky, tak já nevím, jak to, aby nám to vyšlo do všech. Aby jsme měli nějaké vrstvy. No, takhle to prostě si to roz. Já udělám aspoň jednu na ukázku. No, takhle třeba žici zase, je to stejný. Jo. No. A zase tohle. Doufám, že nám to udělá to, co chceme. No. Tak. A zase. To uvidíte, jak to... Bude, já to dělám jenom zatím na ty čtyři teda. No a pak to ozdobíte třeba mátou. Hele, tady se mi to třeba moc nedaří, jo. Co tenhle? Tenhle vypadá líp. Možná ten tvarok klidně ještě udělejte. Jakoby třeba tekutější, ať se vám to líp roztírá, aby to dělalo ty vrstvy. A ono je to úplně ve finále jedno. Protože až to budete jíst. Tak to stejně smícháte. No, takhle se to pak očistíte. Ať to nevypadá ošklivě. Samozřejmě třeba utěrkou, ne prstem jako já. Ale tak. No, tak jo. Myslím, že je to krásný. A bude to ňamka. Takže já jsem si dala hodně skleniček. Asi nám takhle. A asi končíme tvarohem, si myslím, jo. Nebo jen takhle. No, tady se mi to zrovna nepovedlo. No. Ale nevá. Je to třeba možná takhle. Hele, určitě si s tím pak vyhrajete. Já teď to dělám narychlo, ať vám ještě můžu začít udělat to druhý video. Tak, poslední tadyhle. A pak asi bude možná tak jedna, dvě skleničky ještě. Prostě si s tím pak vyhrajete. Určitě. Tohle se mi taky nepovedlo. Jo. No je lepší ta sklenička, když je širší. Jo, když je takhle širší. I když teda tady taky
Já chvátám, jo, já chvátám, takže určitě si s tím pohrajte, já to jdu dodělat. A já myslím, že je to výborný, když potřebujete takhle něco sdělat. Co třeba nestačíte ujídat. Takže takhle máme takový dezertíček. A určitě dětem to bude určitě chutná. No tak jo, takže já to tady jdu dodělat a za chvíli vám jdu natočit další video. Hele, 10 minut, to už není krátký, co? Díky, že mi píšete, koukejte se, lajkujte, komentujte, odebírejte. Ten, kdo hejtuje nezájem, tak se na to nedívejte. Takže kuchařici, mějte se krásně, doufám, že se vám recept líbil, že ho vyzkoušíte. A zatím, pa pa, dobrou chuť. Ciao.